Já jsem třeba točil takového šamana, nebo on to byl dokonce i katolický biskup, a když byl mladý, v 20 letech, na 20 letech měl takovou krizi, že... Takže jenom to předesílal, že věřil na jeden život, nevěřil, že by bylo více životů. Byl nemocný a úplně byl na dně a prostě neviděl žádný východisko a chtěl se zastřelit. A jak si strčil tu pistol prostě do pusy, do krku, jak ucítil chuť toho kovu, tak najednou, říkal, najednou prostě jsem měl něco jako sen, v kterým jsem se zastřelil, narodil jsem se znova a všecko, co mě teď trápilo, tam bylo znova, ale bylo to ještě horší. A já jsem věděl, že prostě tím, že se zastřelím, tak jako... Nic nevyřeším. To nevyřeším, no. A já jsem říkal, v tu chvíli jsem nevěděl, co mám udělat, jako. Já jsem nevěděl, jak to vyřešit. Ale strašně opatrně jsem tu pistoli vyndal z té pusy. A odložil jí. A pak začal hledat. A pak prostě nejenom, že našel, ale stal se inspirací i pro druhý lidi, že jo. Vlastně ta krize nás nutí někdy, jak se říká, ano. Musíme si sáhnout na dno, aby jsme se měli jo, jo. Proto říkám, každý máme jiné cesty, že jo. A nemůžeme ty lidi soudit jenom z nějakého našeho pohledu, že to tak to není, jak si to představuji, jo. Že jako... Vždycky je to prostě takový, jak říká Buddha, že kořenem zla je nedostatek poznání, jo? Že my nikdy nevíme dost věcí tolik, aby jsme mohli jako soudit. Jo? Proto je vždycky lepší to pochopení a přijetí. To přijetí.